Dobrý večer. I když rána jsou v posledních dnech v Česku teplejší, pořád se najdou místa, kde podobně jako třeba ve Volarech byla většina dubnových rán zatím mrazivých. Dnes bylo téměř všude aspoň po část dne slunečno. Ještě méně mraků bude přes den zítra. Odpoledne ale přibudou a pršet začne večer na jihu Moravy. Tam by taky mělo napršet do pátečního rána až 15 litrů na metr čtvereční. Dešť se pak bude v noci stěhovat k severu. V pátek se dešťové cíle přesunou až na severozápad Česka. Pravděpodobnost, že kromě deště a přeháněk dojde i na bouřku, je největší zase na jihu Moravy a především v pátek. To je ta žlutá oblast na jihu Česka. Ob obloha se ale bude proměňovat a podobně jako dnes bude v různých koutech země taky dost odlišné počasí. O víkendu se zase vrátí na oblohu slunce. Pršet by už ale moc nemělo. V sobotu čekáme maximální teploty do 23 stupňů Celzia. Přitom ale čtvrtek a neděle budou teplejší a mají tedy šanci přidat čárky do statistiky letošních letních dní, tedy těch, kdy teploty dosáhnou aspoň 25 stupňů Celzia. Dnes se odpolední teploty zastavily u 23 a to znamená zhruba od 8 stupňů výš, než je průměrné dubnové maximum teploty. Zítra sice bude tepleji, ale rozfouká se trochu víc vítr. Žádné ničivé nárazy nečekáme, ale všimněte si na téhle mapě, že kromě Vysočiny může foukat třeba i v Polabí. No a to stejně silně, ne-li víc, než na horách. Dnes byl vítr mírnější a rychlý pohyb mraků na Podbořansku je dán hlavně zrychlením, které přinášejí typicky tato časozběrná videa. Pokud vás to ovšem láká do lesů, kde jsou i lisnaté stromy, je potřeba počítat s tím, že při teplotách kolem 20 stupňů Celzia výrazně přibývá klíšťat. Například pro neděli je předpověď na sedmém s celkem 10 stupňů škály. Teď se ale pojďme podívat na sociální sítě. Tam také uvidíme několik zahraničních záběrů. Je tady dobře vidět kousek na naší severozápadní hranici, co pozorovali blízko Chemnicu. Byl to takový zárodek tornáda. Meteorologové tomu říkají tromba. No a tady už vidíte, co pozorují na Aljašce a v Kanadě v těchto dnech velice často polární záři. Taky můžeme říci, že ve středohoří se vyskytuje na obloze jenom nepatrně mraků. To třeba nad Prahou. Dnes byl vidět takzvaný Pileus, což je oblak, který naznačuje změnu počasí. Česky bychom mu mohli říkat čepička. A když se podíváme na radarové odrazy, uvidíme tady, kde se dnes vyskytly přehánky, případně bouřky. Vidíte, že většina z nich míří právě do Německa. Jen samý západní západní výběžek České republiky měl dnes přehánky. Teď vidíte, že oblačnost se otáčí nad celou Evropou, ale nad námi jako by se roztrhávala. Nad jeho západní Evropou je ale výrazná tlakování, že a ta přináší jak na břehy Španělska, tak Francie a Itálie daleko silnější bouřky, než byly ty dnešní německé souvisí s lakovou níží. Ta se bude pomaloučku vyplňovat a stěhovat k severu. Pro Českou republiku to znamená, že se dostaneme do vlivu zvlněné studené fronty, která s ní souvisí. A právě proto v pátek čekáme přibývající oblačnost a taky dešť, přehánky nebo bouřky. Od jihu totiž bude oblaků přibývat zhruba pátek, respektive už ve čtvrtek na večer. Dešť by měl přijít spíš v noci na pátek a pak bude pokračovat ještě během dne. UV index je na čtyřce a vítr ten by měl být většinou mírný, ale hlavně v Čechách, jak jsme si řekli, může mít silnější nárazy kolem 55 km v hodině. Tady dobře vidíte, že v noci klesnou teploty na 12 až 8 a oblačnosti moc nebude. Platí to ještě většinou pro zítřejší den, ale od jihu jeho západu začne přibývat oblačnosti a pak se v noci na čtvrtek přidá i další déšť. Teď události.